Žlutý trabant. Když řekneme tahle dvě slova, všem se vybaví nejslavnější čeští dobrodruzi současnosti. No a my společně s Pavlem Navrátilem vítáme Dana Přibáně. Dane, ahoj. Ahoj. Hezké poledne i ode mě. Čím jste přijeli? Obligátní otázka. To je oktávkou, ale máme na ní obrázek trabanta, ale... Takže žlutý trabant se teď nejezdí. Ani jeden. Do jednoho zaděláváme ruční řízení a v druhém nejsou vůbec žádný sedačky, takže to fakt nejde. Chystá se na další cestu. Chystáme se na Austrálii. K tomu se nestíháme. K tomu se určitě dostaneme, za chvilku si budeme povídat znovu. Dobrá, dáme si teď Metaliku, tady je Hit Radio Orion a Hit za hitem. Na Hit Radio Orion Metallica a naším hostem je stále Dan Přibáň ze žlutých trabantů. Tak Dane, proč jste vlastně přijeli dneska do Ostravy? Na co se můžeme těšit? No, protože my tady máme v Ostravě dneska od 6:30 jednu vyprodanou přednášku v kulturu a protože těch lidí, kteří chtělo přijít, bylo hrozně moc, tak máme ještě jednu o 4 tam. Takže jsme tady už brzo. Co to znamená přednášku? Co se tam děje? Na co se můžeme těšit, když dorazíme? No, mě to slovo přednáška hrozně irituje, protože to zní hrozně děsivě, ale my jsme fakt dělali výběrový řízení na lepší slovo a čeština ho fakt nemá. A je to beseda. Beseda to taky není. Je to jako vyprávění o té cestě s fotkama, ale je to jako fakt sranda. A je tam hromada krásných fotek a videí a fakt je to jako legrace, lidi to hrozně baví. Já mám strašně, my jsme vlastně dělali film, seriál. To jsou úžasný formáty, který já mám hrozně rád, ale ta přednáška, když se tam člověku směje, prostě 300 lidí v tom sále, tak je to jako nejlepší a mě to strašně baví. Dneska to bude tedy o té cestě po Jižní Americe, tak. To znamená v 16 a v 18.30 v kulturu. Vy už jste ale, máte za sebou tady na severu Moravy několik takových přednášek, zítra, včera jste byli myslím v Opavě, předtím Šumpertu, Bruntál. Jaké to bylo? Jaký byli tady lidé na severu Moravy? My jsme se báli toho Bruntálu slavného, jako, a byli tam skvělí, takže mám z toho fakt jako radost. U Šumperku nádherný kino, to jsem byl úplně nadšený. Včera jsme byli v Opavě v tom loutkovém divadle, lidi se to hrozně báli, ono je fakt miniaturní, byla tam úžasná atmosféra. Myslím, že jsou tam sedačky pro děti, ale tam to ty lidi upoukali. Takže. Vy už ty přednášky, jak říkáš, jedete už nějaký měsíc. Je ještě nějaká otázka, která tě překvapí od těch diváků, kterých bylo už několik tisíc? Ty jo, fakt nevím. Už jako málo kdy vymyslí něco, co tu ještě nebylo. No. Takže člověk jako oni řeknou otázku, člověk jenom tak vybere nějaký ten adresář a přehraje jim to CDčko s tou odpovědí. Takže... Která byla nejlepší, nebo která tě dostala? No? Ty jo, já si právě nevybavuju, jako mě už jako jak ubíjí furt dokola ty sejmí, proč žlutá, proč trabant, tak jako, a občas jsou fakt jako hezký otázky, tradiční první otázka je, kolik to stálo vždycky, jo, to je jako základ, ale je to furt dokola, ale je to jako, ta přednáška je taky furt dokola, jo, to jako kdyby člověk šel za Cimrmanama a řekl, hele, a baví vás to dobití severního pólu, takhle 30 let hrát, jo, takže, jako ty lidi jsou skvělí, je to o těch lidech, jakmile to publikum funguje, což byla třeba ta Opava teďka perfektní a věřím, že ta Ostrava bude dneska taky skvělá, tak to člověka baví, když to říká po milion, já nevím, těch přednášek pak bylo strašně moc a... Za chvilku si budeme povídat znovu, máme rokovou sobotu, dal by si nějaký rokový hit teďka tady od nás, no, co ti můžeme nabídnout? Já mám hrozně rád Maideny, my když jsme byli na Slaru, taková obrovská solná pláň, tak jsem to tam pouštěl a to jsme tam jenom letěli, rvalo to tam z toho autorádia na celou Bolívii, takže... Takže si dáme Iron Maiden za chvíli na Hit Radio Orion. Iron Maiden na Hit Radio Orion a to na přání našeho hosta Dana Přibáně ze žlutých autobusů, trabantů, pardon. Takže pojďme dál. Ta cesta samotná byla jedna věc, ale ten film možná ještě důležitější. Nevnímáš to tak, že třeba už je samotná ta výroba toho filmu, že už na to myslíte během té cesty, že tohle bude super ve filmu, jak tohle natočit, že tohle už třeba bude... To je úplně jako nedílná součást toho projektu, jo. To jako k sobě tak jako, to je do sebe tak jako zamotaný, že to nejde od sebe oddělit a mě třeba potěšilo, teďka jsme byli v televizi na Slovensku a tam poprvé někdo jako ocenil, že nejenom, že jsme jeli jako trabantem do Jižní Ameriky, ale že jsme udělali fakt úspěšný film a seriál, který se lidem líbí, jo. Čiže mluví o těch trabantech. Přesně tak, já si myslím, že jako to byl jeden z nejhezčích, nejlepších dokumentů o nějaké takové dobrodružné cestě, kterých je v poslední době docela dost. Nemáš třeba taky pocit, že jste strhli nějakou vlnu takových, co já jsem zaznamenal za poslední dobu, Felicie jeli někam, na Šlapadlech jeli kluci na Balaton. To jsme chtěli udělat a povedlo se to, jo, takže jako to bylo cílem hry a mě to hrozně těší, protože když jsme jeli tu první cestu po té hedvábné cestě s tím trabantem, tak nám nejvíc chybělo, aby někdo přišel a řekl, to dáte, zkuste to, to zvládnete a všichni říkají, to nedělejte, to nemá cenu, umřete tam a my tím, že jsme vlastně udělali ten film a ten seriál, tak najednou viděli, tak když mohla takováhle banda trotluvět s trabantem, no tak to já můžu taky. A ono je to i o tom, jak ten film udělat, no, že jasně, jo, protože no. Kdyby se to udělalo tak nějak normálně. Ten film byl postavený o tom, aby se vidělo, že jsme fakt normální lidi, kteří dělají milion chyb, jo. Když si sebou vezmete Poláka, který dvakrát během cesty dokáže ztratit pas a skončí to tím, že ho pašujete přes hranice,
tak si říkají, ježišmarja, to jsou magoři. No tak to já dělat nebudu a budu v pohodě. Přesně, tak jsem to i vnímal, že vlastně jakoby jste, že nejste žádní profesionální dobrodruzi, teď už možná trošku, jo? To já si myslím, že nikdo, tam jde jenom o to, jak se to podá, jo? Když si čte člověk třeba životopisy slavných cestovatelů, to je chyba za chybou. Špatný rozhodnutí, blbej odhad a teďka ty lidi akorát... Ale to se málo kdy dozví. Nemluví se o tom. A my jsme to tak jako koncipovali od začátku, že to bude o tom, že jsme normální lidi, že se hádáme, že nám občas něco nefunguje, ale že přesto to jde. A díky tomu to funguje. My kdybychom jeli nějakým obřím terénákem, tak už pro lidi budeme vzdálený tím, že si ten terénák neumí představit, že ho vlastní. A traumata vám dají furt zadarmo, že jo? Přesně, tak vy jste ho zháněli na tu další cestu i nějaké auto tady u nás na severu Moravy. My jsme scháněli, no my tady na tu další cestu připravujeme Malucha tady ve Frýdku místku. Dokonce, jo, takže... ještě pořád. No ještě pořád. No. Nemyslím, že jste si ho převezli někam. My jsme to auto pořídili v Polsku a tady ve Frýdku místku jsou kluci, kteří se Fiatkům fakt věnují, takže nám připravují toho Malucha, takže nám dělají jako jamu dělají jedni kamarádi, trabanty si děláme sami a toho Malucha nám dělají tady ve Frýdku místku. Ono je to blízko do Polska, tak je to s těma součástkama jednodušší zase. Přesně tak, my už jsme naznačili, že ta cesta bude do Austrálie, za chvíli si o tom budeme povídat dál. One Direction na Hit Radio Orion, naším hostem je stále Dan Přibáň ze žlutých trabantů. Teď už jsem to nespletl. Pojďme se bavit o té cestě, co vás čeká. Je to do Austrálie, ještě i nějaké země tam v tom Tichomoří, nebo... My jsme to nazvali Trabantem napříč Tichomoří. Na skvělý to zkrátka TNT, sice nevíme, co si budeme dělat, ale líbila se nám. Trabante napříč Tichomořím, takže nejen Austrálie, ale ještě i další země. Tak. A kdo všechno pojede? Tam se ta posádka oproti Jižní Americe trošku změní. To se vždycky změní. Vždycky se najdou lidi, co nechtějí po druhý, protože on je to fakt masakr. Takže vlastně z té původní sestavy jedu já, Zdeněk Krátký, kameraman, Marek Slobodník, ten šílený motorkář a Radek Jona, ten magor, co dvakrát ztratil pás. A ty nový? No my jsme scháněli nějak jako doplnit ten tým a scháněli jsme hlavně místo Tomka, což byl, jako, to byl ten druhý Polák, který řekl, že s Radkem už nikdy nikam nejede. Tak jsme scháněli někoho a nakonec nám jede Marcin Opalek, což je šílený Polák, který se rozhodl, že objede svět traktorem. A to už zvládl teda. No to nezvládl, on projel Jižní Ameriku, pak to úplně nevyšlo ten plán a my jsme tam ten traktor dokonce v Argentině viděli a on hlavně nenápadně vymýšlí různý lsti, proč by měl jet s náma ten traktor pořád, jo? A já ho říkám, že to je blbost. Tak traktor ne, jo. Ne, to, nemoc, to je stejný problém jako s Pionýrem. Marek měl původně na Pionýru, to je strašně pomalý. Jo, se, a zase je to ultimátní offroad, jo. Ale my bychom se tam fakt tím traktorem vytáhlo všude. Nás teda napadlo, že bychom se na to vykašli, udělali bychom z těch trapantů takový road train a on by nás jenom táhnul celou dobu. Určitě se teďka mi dáš zapravdu, že se třeba peníze asi teď shání trošku líp, než na ty předchozí výpravy, nebo ne? Ne, já jsem to hrozně slavný. Smutnej. Já jsem si fakt myslel, že to bude s nás. Já měl dokonce strašně naivní představu, že budeme shánět peníze odmítat tak snadno, že si část bude muset nechat doma, aby ta cesta nebyla moc masňácká. Tak to se fakt nestalo. S těma sponzorama to není horší, ale není to lepší. Mm-hmm. Pořád, jo, já jsem si prostě myslel, že když jsme měli super úspěšný seriál v televizi. Byli jsme v top 10 na ČSFD. Film ne. Prostě ty sponzoři nevím, co by už chtěli, jo, ty lidi. Mně spíš přijde, že prostě ta nálada ve společnosti je taková, že lidi už nechtějí podporovat věci, které je baví a jenom řeší, aby tím něco vydělali. Mm-hmm. A tohle přímo nic nevydělá. Takže ještě by se vám něco hodilo. No to je rozhodně, to rozhodně. Ale kdy to máte tu cestu? Na kdy jste si počítáme, stanovili termín? Že bychom odjížděli tak jako v polovině března. Ono se teďka hodně řeší, jak dlouho pojede kontejner vlastně z Evropy do Pertu v Austrálii. A podle toho se to celý vlastně bude odvíjet, protože tam ta doba lítá od měsíce a půl až po dva. Mm-hmm. Teďka řešíme spedici, to je hrozně moc věcí do toho letenky, ale počítáme, že jako do půlky března bychom měli jako vystartovat z Austrálie. Ty auta budeme muset poslat někdy na konci ledna. Tak budeme držet palce a teď pozor, přátelé. Máme tady jedno překvapení, protože dneska, jak už jste slyšeli, žlutí trabanti budou mít dvě přednášky v Kulturu v Ostravě a to v 16 hodin a v 18.30. V těch 18.30 už je to vyprodané, ale v 16 hodin jsou tam ještě poslední volná místa a my vám dáme lístky. Kdo si právě teď zavolá na číslo, které nám řekne David, je 91 001 001, to je notoricky známé číslo. Tak dostane lístky, možná můžeme říct, kolik bude chtít na dnešní přednášku v 16 hodin, tak volejte. Na Hit Radio Orion, Avril Lavigne a my si stále povídáme s Danem Přibáním od žlutých trabantů a před písničkou jsme vyhlásili soutěž o poslední volné lístky na dnešní přednášku v 16 hodin v Kulturu v Ostravě a dovolala se Barbora. Barboro, slyšíme se? Ano. Výborně, zdravím vás. Dan je tady taky, tak vás taky pozdraví. Hezký dobrý den. No a my vám ty lístky nedáme ještě úplně zadarmo, ale budete muset odpovědět na jednu záludnou otázku, kterou si Dan připravil. My jsme vymýšleli něco jednoduchého, tak jsme říkali, jak se jmenují ty naše dva trabanti. Aha, tak to zrovna ne. Tak zkusíme napovědět. Trabant. Prosím?
Žlutý trabant jedna. Tak zkusíme napovědět, třeba jeden byl na E, druhý na B, nic vám to neříká. No, to není Emil to. A Bobo? Ano, ano, správně, no vidíte. Takže lístky jsou vaše, máte 4 lístky na dnešní přednášku. Máte nějaký dotaz třeba hned na Dana, když už jsme na telefonu? Nemám. Tak necháte si to až na večer, na odpoledne. Tak děkujeme za zavolání, mějte se, naslyšenou. Skvělé. No a my ještě připomeneme, že kdo nestihne dnešní dvě přednášky, tak má možnost ještě příští týden, a to v Ostravě i ve Frýdku Místku, tak jenom my si k tomu můžeme. My jsme příští týden na, jak se to jmenuje, ten, na Ozvěnách, na festivalu Ozvěny, tam máme dokonce africkou přednášku, která se moc nedělá, takže za týden Ozvěny a za týden a jeden den v neděli jsme ve Frýdku Místku zase s Jižní Amerikou, takže kdo to nedá dneska, tak Frýdek Místek za týden a jeden den v neděli. A tím skončíte tady turné po Česku a valíte na Slovensko. Takže kdo to nestihne ještě teď a tenhle týden, tak má možnost vás odchytit někde na Slovensku. Dane, díky moc, že jsi přišel k nám do vysílání. Ať se cesta a všechny přednášky a všechno vydaří, ať se hlavně vždycky vrátíte zpátky domů. To je jenom o štěstí. Tak díky jo, moc, díky. Nasled. Hit Radio Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion.